Mám tu pro vás další recept na jednoduchý moučník a tím je perníkový chlebíček s jablky. I zde máte volnou ruku a do chlebíčku můžete přidat rozinky nebo ořechy. Jablka můžete nahradit například hruškou. Moučník patří mezi ty zdravější, takže by mohl padnout do oka těm z vás, kdo klasickému cukru příliš neholdují. Vítejte u nového videoreceptu. V míse smíchejte 300 g celozrnné špaldové mouky, půl sáčku prášku do pečiva, 2 lžičky perníkového koření, 30 g kakaa a sypkou směs promíchejte. V jiné míse promíchejte 300 ml mléka, 100 ml slunečnicového oleje a 150 g čekankového syrupu. Čekankový syrup můžete nahradit například syrupem z agáve. Sypkou směs smíchejte s tekutou směsí. Nakonec vmíchejte 3 nahrubo nastrouhaná jablka. Těsto vlijte do vymazané formy na biskupský chlebíček. Rovnoměrně ho rozetřete a formu vložte do předehřáté trouby na 180 stupňů. Chlebíček pečte 50 až 60 minut. Po upečení nechte chlebíček vychladnout a poté ho z formy vyklopte. Po upečení se vám bude zdát, že je chlebíček nedopečený a příliš mokrý. Ale pokud je vrchní část chlebíčku spečená, je to tak v pořádku. Z dnešního videa je to vše a pokud se vám líbilo, můžete ho podpořit lajkem nebo sdílením. Mě můžete podpořit odběrem kanálu. Také nezapomeňte kliknout na zvoneček, ať vám neuteče žádný nový recept. Dále mě najdete na Instagramu a Facebooku. Budu se na vás těšit u dalšího videa. Mějte se hezky.